Hello there, tady je Hersolor z dameheru.cz a vítejte u prvního svátečního videa roku 2023. A jak jste podle názvu mohli vidět, dnes se podíváme na jednu z největších vánočních tradic v České republice. A to jsou vánoční filmy. Dnes se podíváme na tradiční český film, který se u nás vysílá každý rok jak na Vánoce, tak pomalu i na Silvestra. Nemluvím o ničem jinakším než o Pelíškách. Pelíšky je tradiční česká komedie, plná humoru, vtipu a je ze socialismu. Co víc si přát? Takže co takhle si dát? Takový menší recap, o co tam vůbec jde. Pelíšky je český film z roku 1999 od režiséra Jana Hřvetky z roku 1999, jak již bylo řečeno. Film se odehrává v roce 1967 od prosince do konce prázdnin 1968. Přesně, kdy začala sovětská invaze do všech zemí studené války. Ve dvoupatrové vilce v Praze v Koršicích spolu sdílejí bydlení dvě rodiny. Jejíž otcové se navenek nesnášejí po ostré politické rozdíly, zatímco v patře bývá válečný invalida Kraus, kterého hraje úžasný Jiří Kodet, a netají se názorem, že komunisté mají spočítané. Přesně řečeno, dávám bolševikovi rok. Maximálně dva, je legendární hláška a bude jich tady ještě víc. Ale v přízemí bydlí Miroslav Donutil jako major Šebe z Československé lidové armády. Je nadšeným komunistou, věří v pokrok lidově demokratických zemí oproti západním. Oba otcové se snaží hrát roli hlavní rodiny, ale oběma mají navrch vlídné a chápavé matky. Emila Velšáková a Simona Šestáková. V obou rodinách dospívají děti, které shodou okolností spolužáky na zdejším gymnáziu. Michal Šebek, který ho hraje Michal Veran, je zamluvený do Jindřišky Krauzové, Kristýna Nováková, která ve skutečnosti má radši frajerského Eliena, který ho hraje Ondřej Brousek. Jako v každé rodině, zde otcové nerozumí svým dětem. Nová generace má zkrátka jiné ideály než generace předchozí. Do příběhu nám výrazně vstoupí osud i tety Šepkových, obdovilé učitelky Evy a jeho syna Péti, kterou hraje Eva Holubová. A celý film se snaží najít svého nového tátu pro Péťu. Vystřídá hodně lidí. Policistu, Šaška, učitele, který je absolutní komunista. Ale samozřejmě, jak všichni víme, si najde zaloubení panovi Krauzovi, kterého hraje Jiří Kodet. A díky tomu se v podstatě celé rodiny spojí. Nakonec zjistí, že tátové mají v podstatě stejné názory, i když v jiném odstínu. A hlášky jako proletáři všech zemí, byliste si prdel! Někoho soudruhu jsou dostatečující indicie pro všechny, co tento film milují. Samozřejmě, co by to bylo za Pelíšky, abych nezmínil Boleslava Polívku a jejich vtipy s Miloslavem Donutilem. Ty jsou absolutně dokonalý. Celkově film má stopáž 115 minut a uteče vám, je to zábavný film. Samozřejmě ty z vás toho neviděli, musím doporučit na 100%. A to je všechno, co bych k tomu příběhu řekl. Je to originální? Ano. Film měl premiéru 8. dubna 99, rozpočtem 20 milionů korun a s tržbama 80 milionů korun. Pelíšky se umístily na 17. místě nejlepších českých filmů podle výnosu. Mezi nimi jsou Tři bratři a Kájínek. Já děkuji, že jste sledovali sice krátké, ale zábavné video a já doufám, že jste si užili, stejně jako já při natáčení a editu. Děkuji, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce.